7. září 1941 byl posvěcen kostel ve Tvrdonicích a právě tomuto výročí bylo věnováno farní odpoledne, které se tu stává příjemnou tradicí. Tu zavedl místní farář Robert Prodělal. Původně se po dlouhou dobu v tomto termínu zde slavily hody, jenomže hody v Tvrdonicích byly právě před nějakou dobu přesunuty na začátek srpna, ale dříve byly spjaty právě s datumem posvěcení tohoto kostela. Takže aby jsme nepřišli právě i o tuto slavnost, proto jsme to zaplnili tím farním odpolednem. Na druhou stranu je to slavnost farnosti, takže proč to takto nezdůraznit, aby jsme se společně sešli a nejenom dopoledne v neděli na té mši svaté, ale právě i při té hudbě poseděli, popovídali, něco pojedli, popili. Farní odpoledne má několik částí, začínali jsme před chvíli požehnáním, pak jsme žehnali opravenou sochu svaté Anny a nyní je volný program, pro děti je několik atrakcí, pro ostatní právě to posezení mohou si nejenom popovídat, ale pak i zatančit právě u dechové kapely. A dokdy nám to vydrží, minulý rok jsme tady seděli do 11, takže uvidíme, do kolika to bude tento rok. Vždycky je příjemné, když je to právě ta možnost se setkat. Mně se strašně líbí, v latině se společenství řekne komunio. O tom my máme to slovíčko komunikovat. A ono je to hezky provázané, že společenství vytváříme teprve tehdy, kdy spolu komunikujeme. A toto je právě jedna z těch hezkých možností, kdy můžeme více spolu komunikovat, bavit se neformálně a tak více nějak utužovat právě to společenství, které máme vytvářet. Pane faráři, já se zeptám, jak dlouho už působíte v této farnosti a jak jste tady spokojen? Já jsem zde nyní 2 roky, já jsem původem z Vysočiny, z Jihlavy, takže pro mě je to trošku jiný kraj, ale jsem se tady zvykl i na to, že tady je trošku nejenom odlišný typ krajiny a i trošku mentalita lidí, ale jako proč ne? I pro mě je to obohacení. Doufám, že třeba já v něčem budu obohacením pro ně, poněvadž náturou jsem taky trošku jiný než zde místní. Jak zdůraznil pan farář, farní odpoledne je zejména o tom, aby se místní mohli setkat a vzájemně si povykládat a pobavit se. A to za doprovodu příjemné hudby a při výborném občerstvení, na kterém se sami podíleli. Součástí slavnosti letos také bylo posvěcení sochy svaté Anny. Požehnej nás a dej nám, ať nám tato socha svaté Anny připomíná bezvýhradnou lásku a opravdovost života, ke které nás, Pane, voláš. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Amen. Momentálně práce na svaté Anně je v takové fázi, že už vlastně zbývá jenom dokončit nápisovou desku. To znamená poslední tónovací práce v podobě kontrastu a ve výsledku obtáhnout text písma. A tím pádem už je veškerá práce hotová. V případě farní zahrady je opravdu všechno skončeno, co se týče tedy dotací získaných z ministerstva zemědělství. Pak máme tady ještě rozpracovaný pomník obětem druhé světové války, který je ovšem hrazený z našich vedlejších zdrojů. Pak ještě teda dokončíme práce na Janulíkově kříži na ulici Kostické, který je také hrazený z ministerstva zemědělství. Bohatý program pro dospělé i děti podpořilo také vedení obce. Vzájemné vztahy hodnotí velmi kladně a farní odpoledne není jedinou příležitostí, při které spolupracují. My jsme letos přispěli poměrně větší částkou na opravu místního kostela, kroví a střešní krytina, takže není to jenom na to kulturní dědictví, jako by sochy a tyhle věci, ale i na část opravy teda krovu, protože podle nějakých těch kontrol se zjistilo, že tam zatýká, takže aby teda jsme nějakým způsobem zajistili ten stav, tak jsme významně teda dá se říct pomohli k tomu, aby se to napravilo. Já vím, že loni obec se zapojila tím způsobem, že přispěla i na občerstvení, zajistila stany a podobně. Je tomu tak i letos? Ano, určitě. Jednak v loňském roce tady jsme financovali i cymbálovou muziku, letos na přání jsme to zkusili vyměnit, je tady dechová hudba a určitě tady to zázemí, co je vlastně tak poskytuje bezplatně obec.